Ahoj, vítám tě u téhle jogové lekce. Moje jméno je Marika a dneska si spolu dáme takový krátký, lehký 10minutový jogový protažení. Můžeš s ním začít hnedka ráno po probuzení, anebo ho zapojit kdykoliv máš čas během dne. Tak si připrav svoji podložku a pojďme začít. Tak, začneme si ve skříženém sedu. Pojďte si odložit dlaně na kolena, zavřete si na chviličku oči. Zkuste se vytáhnout od sedací kostí vzhůru za temenem hlavy. Nechte svěšený ramena, otevřený klíční kosti. A dáme si jenom chviličku na to, aby jsme se zasoustředili na svůj dech. Vnímejte jenom, jak se nadechujete. Jak dlouhý je váš výdech. Zkuste postupně váš dech prodlužovat. Jenom vnímejte, jak koluje vzduch ve vašem těle. Nadechněte se do břicha i do hrudníku. Zasoustřeďte všechnu vaši pozornost jenom sami do sebe. Můžete si nechat oči zavřené tak jak dlouho, jak vám bude příjemné. A pojďte si s dalším nádechem jenom vytáhnout ramena k uším a s výdechem zatlačte lopatky i ramena směrem dolů k podložce. Znovu nádech, vytáhneme ramena nahoru a s výdechem zatlačíme dolů. Ještě dvakrát nádech vzhůru, s výdechem zatlačíme dolů. A naposledy nádech, přitáhnu ramena uši a s výdechem zatlačím dolů. Přidáme si paže. Nádech, pohled ke stropu, paže vzhůru a s výdechem spouštím dolů. Ještě nádech vzhůru a s výdechem spouštím dolů. Propojím si pohyb s dechem. Každý nádech vytáhnu paže a s výdechem uvolňuji a vracím zpátky. A naposledy nádech, paže vzhůru a s výdechem vrátím zpátky k tělu. Pojďte naposledy nádech, paže vzhůru, propletem si prsty na rukách a položíme obě ruce ze zadu na týl. Přitáhneme lokty k sobě, bradu na hrudník. Pořád zůstáváme vytažený v bedrech. Cítíme jenom protažení šíje. Můžeme si s tou hlavou malečko zahýbat. Zastavit se tam, kde cítíme větší tah. Prodýchat si ho. A pomalečku s dalším nádechem jenom otevřeme lokty do stran. Zastavíme se, zkusíme otevřít lokty za sebe. S nádechem půjdeme do maličkého hrudního záklonu, pohled šikmo vzhůru ke stropu a s výdechem znovu přitáhneme lokty k sobě. Tentokrát podsadíme pánev a zakulatíme záda. Ještě 3krát. S nádechem otvírám a s výdechem zabalím. Pojďte ještě 2. Nádech otevřu. Výdech zabalím. A naposledy s nádechem otvíráme a s výdechem zabalíme, přitáhneme lokty. Pojďte nádech, otevřít lokty zpátky, vyrovnat se do sedu. A s výdechem jeden úklon. Levý loket jde do podložky, pravý loket jde ke stropu. Můžu se podívat na strop. A s nádechem se vrátím na střed. To samý druhá strana. Pravý loket k podložce, levý loket ke stropu. Jenom se podívám na strop. A s nádechem se vracím. Zvětšíme si úklon. Levá dlan jde do podložky, pravá paže vzhůru a s výdechem jeden velký úklon. Klidně si tam trošku zahýbejte hlavu, zkuste si uvědomit, jestli máte ramena odtažený od uší. A s nádechem zase jenom můžete přetočit pohled, podívat se ke stropu. Další nádech, vytáhnu vzhůru, vyměním si paže. Nádech, levá ruka vzhůru s výdechem, velký úklon. Zase udržím ramena od uší. Můžu si zahýbat hlavou, zjistit, jestli je krk volný a s nádechem se podívat skrze loket na strop. Sedací kosti pořád zapouštím do země a pojďte s nádechem jenom vytáhnout vzhůru. Pomalečku se přehoupněte do pozice na 4. Najděte si vzdálenost dlaní tak, aby byly na šířku vašich ramen a kolena přímo pod kyčlemi. Pojďme s nádechem se podívat na kraj vaší podložky, otevřít hrudník anebo před sebe a s výdechem zatlačím do dlaní i do nártu, zakulatím záda. Ještě nádech, pohled před sebe, otvírám hrudník, s výdechem zatlačím do nártu i do dlaní.
Poslední 2. Otevřu hrudník, nádech. A hluboký výdech. Naposledy s nádechem pohled vpřed. A s výdechem zabalím. Srovnám se na střed, jenom vytáhnu zase hlavu od uší. Pojďte vytáhnout pravou nohu do dálky, špička směřuje do země, uděláme flex. Nádech, pohled před sebe, s výdechem přitáhnu koleno, jako kdybych se chtěla dotknout čela nebo nosu a s nádechem otvírám. Pojďte ještě 2. Výdech zabalím a s nádechem otevřu. Poslední, s výdechem zabalím, s nádechem otvírám a s výdechem zabalím. Tentokrát vkročím pravým chodidlem mezi dlaně. Jenom se pohoupu maličko pánví dopředu a dozadu. Zkusím uvolnit kyčelní klouby. Můžete se opřít jenom o konečky prstů. Zkuste si srovnat vaši přední patu tak, že když pokrčíte koleno, tak ji máte přímo pod kolenem a s nádechem jenom vytáhneme obě paže nahoru ke stropu. Zase zatlačíme ramena od uší, spustíme pánev co nejníž. Hluboký nádech, výdech. Můžeme odložit dlaně na přední stehno, jenom do něj lehce zatlačit a ještě otevřít hrudník. S nádechem kouknu na strop, s výdechem pokládám obě dlaně do podložky, vytáhnu pravou nohu zpátky do dálky a s výdechem pokládám koleno na podložku. To samý druhá strana. Takže nádech, levá noha do protažení, špička směřuje do země. S dalším nádechem pohled před sebe. S výdechem koleno nos zabalíme. Nádech otevřem do protažení. Ještě 2. Výdech zabalím. Nádech otevřu. A naposledy s výdechem zabalím. A s nádechem otvírám. Půjdu přes zabalení, výdech. Levý chodidlo mezi dlaně. Zase posunu si patu tak, aby byla pod kolenem a rozhoupu si pánev dopředu dozadu. Zkusím najít pohyb ve svých kyčlích. Uvolním si pánev. S dalším nádechem přenesu váhu dopředu, zatlačím do levýho chodidla, vynesu paže vzhůru a zkusím spustit pánev co nejníž. Klidně si zase zahýbejte lehce rameny, zkuste je odtáhnout od uší. Odložím dlaně na přední stehno, s nádechem do něj zatlačím, otevřu hrudník, podívám se nahoru, s výdechem pokládám dlaně zpátky do podložky, levá noha do protažení. A výdech, obě kolena na podložku, pozice na 4. Přehodím si prsty na podložku, opřu se o ně a zacouvu až na paty. Zůstanu chviličku tam, jenom si popřenáším váhu doprava doleva, abych se dostala až na svoje malíčky a promasírovala celý chodidlo. Pomaličku přenáším váhu na dlaně a vytáhnu pánev vzhůru. První pes hlavou dolů. Nechte si lehce pokrčený kolena. Můžete prošlápnout jednu druhou nohu. Zkuste zatlačit do vašich dlaní. A jenom krůček po krůčku si přejděte dopředu vaší podložky. Nechte si mírně pokrčený kolena, uvolněný paže. Trošičku rozhýbejte váš hrudník ze strany na stranu. Pořád dýchejte. Nikam nespěchejte. A přes pokrčený kolena budeme rolovat obratel po obratli až do stoje. S výdechem jenom zasadím ramena, nechávám si paže podél těla. Můžu si dát chodidla na šířku kyčlí. Na chviličku zavřu oči, přetočím dlaně dopředu a zkusím se znovu plným dechem nadechnout. S výdechem všechno pustím z těla ven. Představím si, že váha celého těla padá do podložky. Pojďte s nádechem zpátky vytáhnout paže vzhůru ke stropu. Spojím si dlaně a s výdechem hluboký předklon. Nádech, zatlačím dlaněma do stehenních kostí, vytáhnu se do dálky, rovný předklon, odložím si dlaně na podložku a odkročím nohama dozadu do prkna. Pojďme si vydržet 3 dechy v prknu. Hluboký nádech, s výdechem, jenom všechno zase nechávám padat dolů. Tlačím do dlaní, rozšiřuju prostor mezi lopatkama. Pupík přitahuju k bedrům a spodní žebra jsou zažehlený dovnitř.
To je ještě hluboký nádech, výdech. Odložím si kolena na podložku s loktama u těla. Jdeme hrudník dolů, chaturanga. S nádechem jenom pustím pánev, nechávám lokty u těla. Otevřu hrudník, pojďte do kobry. Zase ujistěte se, že máte ramena od uší. S výdechem překlopím chodidla na prsty a vytáhnu psa hlavou dolů. Zatlačím do dlaní, prošlápnu klidně zase chodidla. Pokrčím jedno druhý koleno. A krůček po krůčku došlapu dopředu podložky. Nádech zpátky, rovný předklon. S výdechem uvolním do hlubokého předklonu. Zastavím se tam. Pojďte znova odkročit nohama do prkna. Tentokrát už projdeme plynule chaturangou. Kdo chce, odkládá kolena. S výdechem lokty u těla. Nádech, otevřu hrudník, zpátky se vracím do kobry. A s výdechem pes hlavou dolů. Můžu opět prošlápnout, zatlačit do dlaní. Natlačit hrudník na stehna. A s dalším výdechem pokládám obě kolena na podložku. A jenom dosednu na paty, uvolním hrudník na stehna. Nechávám paže před sebou. Čelo můžu odložit do země. 2krát hluboký dech. A obratel po obratli se jenom vyroluju vzhůru. Zůstaneme si sedět na patách. Pojďte jenom s nádechem vytáhnout vaši pravou ruku nahoru. S výdechem pokládám do kříže na levý koleno a podívám se za pravým ramenem za sebe. Pořád se vytahuju vzhůru, rotuju páteř, jeden obratel po druhém. A s výdechem se pomaličku vracím. Nádech, levá paže vzhůru, s výdechem pokládám pravý stehno. Podívám se za sebe. A další výdech, obratel po obratli se vracím. Jenom si ještě hodíme nohy před sebe. Pojďte si spojit chodidla, plosky chodidel proti sobě, otevřte kolena do stran. Tak položíme si dlaně na své chodidla a pojďte jenom palcema, opravdu jako kdybyste chtěli ty chodidla otevřít. Otevřít je směrem ke stropu, loktama se zapřu o svoje lítka a o svoje holení kosti a pojďte jenom zatlačit dolů. Hrudník může jít do předklonu. Představa, že hrudní kost chcete položit do těch svých otevřených chodidel. Dlouhá páteř a pořád hluboký dech. Plně si zavřete oči, vnímejte jenom, jak se otvírají vaše kyčle. Ještě nádech, s výdechem zatlačím loktama. A pak jenom uvolním paže, uvolním si hrudník. Můžu zakulatit záda, přiblížit čelo a temeno hlavy k chodidlům. A vracím se pomaličku, obratel po obratli, zpátky do sedu. Zkusím si znovu najít skřížený set, tentokrát ale druhou nohou dopředu, než je vám přirozená. Zase si jenom zavřete oči. Zkuste si přetočit dlaň směrem ke stropu. A jeden hluboký nádech nosem. A hluboký výdech. Skvěle a máš to za sebou. Doufám, že ti tenhle 10 minut na podložce pomohlo se lépe naladit na svoje tělo a třeba se tak připravit na zbytek nadcházejícího dne. Budu moc ráda, když ho budeš sdílet s někým dalším, komu by mohlo pomoci a když se zase setkáme u dalšího jogového videa. Namaste.